Takže tady na tomhle jsem krásným 16-měsíčním bišonkovi si ukážeme, co je to opravdu ten oční kontakt. Víč, kožičku. Pomalu jdeme. Je to opravdu pohled ne někde na něco v ruce, nějakou dobrýtku, ale je to skutečně pohled do očí. Tohle je oční kontakt, když se vás pejsek ptá, tak mu vlastně svým pohledem a svými emocemi odpovídáte. Není to nic, co má pejsek nacvičené, není to nic, že ho lákáte nějakou dobrůdkou, není to nic, k čemu ho nutíte. Tohle je oční kontakt. Děkuji za pozornost.